Čau, tady Ondra, vítám vás u svého dalšího unboxing videa, ve kterém se tentokrát podíváme na tady tuhletu roztomilou záležitost s názvem Medobraní od distribuce Mindog. Ve hře Medobraní se zhostíte role distributora a budete se ho snažit prodávat různým lesním zvířátkům tak, abyste z toho měl nějaký ten zisk, místo toho, aby vám ho například medvědi kradli přímo z úlu. Je to velice roztomilá hra, která obsahuje spousta různých dílků, na kterých se teďka v tomto unboxingu podíváme, ale jak tomu tak bývá, začneme tou zadní krabicí, respektive zadní stranou krabice, na které už vlastně můžete i vidět, jak samotná hra bude zhruba vypadat. Bude relativně dost velká, takže si určitě připravte relativně dost prostoru. Hra je určená pro jednoho až čtyři hráče, respektive tady pro toho pro tu včelku, pro toho distributora, na zhruba 45 minut až 90 minut od 10 let. Jak už jsem zmiňoval, distribuce, která tady tuhletu hru přináší, je distribuce Mindog, který moc děkuju za to, že mi hru poskytli. A co najdeme přímo v krabici? Bude tady deska úlu, deska louky, potom 40 dřevěných figurek dělnic, 4 žetony sběraček, 4 žetony vějířů, 4 destičky hráčů, 4 přehledové destičky a potom 79 dílků plaství, 24 dílků nektaru, 60 mincí, 15 žetonů pilu, 28 gumových žetonů medu, 1 žeton začínajícího hráče, 2 dřevěné figurky čmeláků, 26 karet zakázek, 17 karet rozestavení, 24 karet královněných soutěží, 10 karet čmeláků a 1 pravidla. Takže když to takhle celé začtete, tak tady rozhodně není úplně malé množství komponentů, je tady 77 karet, takhle hezky v součtu. No a my se na to teďka takhle nějak hezky budeme moct společně podívat. Já jsem do té krabice zatím ještě nelezl, ale jak si můžete všimnout, tak je pěkně napěchovaná. A víceméně, proč jsem ji ještě neotevřela, tak to bylo to, že jsem ji teprve před malou chvilkou vybalil z takové té klasické folie. Takže jsem zvědav, kolik toho tady nakonec najdeme. Předpokládám, že to bude opravdu hodně, protože ta krabice jako taková tak je hodně masivní, tak aby to všechno udržela. Zase mozecký papír a tohle to už jsou samozřejmě samotné pravidla, jak se samotná hra hraje. Ty teďka v tuhle chvíli můžeme odsunout, řekněme. Máme tady spousta pytlíků, tak abychom to všechno mohli hezky potom si rozložit do samostatných přihrádek a poliček a podle toho, jak to sami budete chtít. Tady už jsou potom samozřejmě ty žetony. Předpokládám, že tohle to jsou tedy žetony toho nektaru, možná medu. Tady už jsou jednotlivé včeličky, za které budete hrát, jsou ve čtyřech barvách, protože hra je určená pro čtyři hráče. Tady už jsou potom ty různé rozestavení toho úlu. Tady jsou poté samozřejmě další části, nějaké bodíky. Je tady toho spousta, co si potom vyloupu, ale teď nás samozřejmě zajímá, co vše se v této krabici, kromě tady těchto hezkých žetonů, nachází. Tady už můžeme vidět ty větší komponenty, pokud se teda k tím dokážu dostat, a vypadá to, že ano. Tady už vidíte, že vlastně jsou tady různý tady ty stavby, plus dokonce i tady tahle ta naběračka medu, protože samozřejmě i ta k medu neodmyslitelně patří. Nevím teda jak v lese, ale minimálně potom v domácnosti určitě. A tohle to už by měla být ta herní plocha, na kterou budeme potom různě přidávat ty věci. Je oboustranná, předpokládám, že tady to bude na základě toho, na základě něčeho to bude, ale čeho, tak to se samozřejmě dozvíme až v pravidlech, takže to teď nechme takhle. Tady jsou tady 2, 3, 4 hráči podle toho, kolik tady těch žetonů nebo respektive tady těchto částí budeme mít. Tak, tady muselo proběhnout možná takový menší střih, nedá se nic dělat. Tak, tady už jsou ty další, tady je ten další plánek, který se samozřejmě dá taktéž rozložit, takže už vidíte, že tady jsou minimálně 2 takhle velké plánky, plus potom, jak to bylo vidět vlastně i na té krabici jako takové, tak okolo toho bude potom spousta těch různých věcí. Takže ve finále ano, jsou i větší hry, ale rozhodně to nepatří mezi nějaké úplně nejskladnější hry, které byste si mohli brát úplně kamkoliv sebou. Minimálně tady tyhle dvě věci musíte mít takhle vedle sebe a okolo toho potom budou ty další věci. Takže si myslím, že to nějakou část toho stolu určitě zabere. Co každopádně vypadá velice dobře, tak je to, že je tady spousta přihrádek, kam potom ty dané věci budete moct dávat. Tady jsou nějaký ty další věci, které možná taktéž budou znázorňovat nějaké ty medy nebo nějaké ty přísady. Dokonce bych skoro řekl, že tady jsou jedny spojený, tak schválně, jo, jestli budou lepit k sobě nebo ne.
Vypadá to, že jo, ale v pohodě. V pohodě, už se odlepili, už jinak nelepí, všechno v pořádku, krize zažehnána. Tady se taky možná trošku lepilo, ale v pohodě. Takže tady jsou takový hezký, nechci říct žetonky, ale spíš takový kamínky barevný. Tady už potom jsou ty dřevěné figurky pro jednotlivé hráče. Je tady taková fialovo-růžová, zelená, modrá a žlutá. Tady jsou poté takové malé, chtěl jsem říct kostky, ale kostky to úplně nejsou. A tady už jsou potom ty karty těch 77, pokud se nepletu, 70 něco, 74 karet, které by měly hru ještě zlepšit, respektive povýší samozřejmě na tu další úroveň. Takže tady máme různé zakázky, nejdražší med a pil, tady nějaký květy, je tady toho spousta samozřejmě. Klasicky u unboxingu vlastně téměř vůbec nevím, na co koukám. Něco si dokážu tak trochu domyslet, to jsou ty plánky potom toho úlu, ale některé ty věci samozřejmě vůbec netuším, co by měly znázorňovat, ale o tom to je, aby jsme se to tady takhle hezky společně rozbalili a poté se na to společně podívali přímo v rámci našich instagramových reels, kde už si tu hru představíme trošku podrobněji. Takže takové jsou všechny různé atributy a komponenty k této hře. Není jich vůbec málo, ale dost se mi to zatím líbí a vzhledem k tomu, jaké to má i hodnocení a jak je to i graficky vyobrazené, tak si myslím, že to bude fakt super záležitost. Takže moc ještě jednou děkuji Mindoku, že mi tuhle tu hru poskytli. Těším se, až asi ji vyzkoušíme. Ještě jednou, abych zopakoval, hra je pro 1 až 4 hráče od 45 minut do 90 minut. O tom všem si povíme samozřejmě víc až na Instagramu, respektive tam už budete mít určitě i nějaké mé vlastní osobní postřehy. Nebojte se, recenze to rozhodně nebude, recenze nedělám, dělám spíš takovéhle pohledy, abyste věděli, co si případně můžete zahrát. Pro tuto chvíli je to každopádně vše, mějte se krásně a uvidíme se příště u dalšího unboxing videa nebo u jakéhokoliv jiného herního videa na tomto kanále. Mějte se, čau!